Mě by asi nejvíc zajímalo, zda se uvažuje o podpoře coachingu, respektive mentoringu do škol. V řadě škol to probíhá. Jistou funkci plní Česká školní inspekce, ale tím, že je kontrolní, tak prostě ředitelé se jí zásady bojí, neotevřou se. Mě by třeba hrozně pomohlo, kdyby mohla každá škola mít jakéhosi mentora, který by prostě mohl jít do té výuky a dát nějakou zpětnou vazbu, kterou my jsme daleko obtížně schopni získat zevnitř. A on by nám poskytl bez toho, že se to někde zveřejní, bez toho, že to bude za to třeba škola nějakým způsobem penalizovaná. Ano, tohle je pro nás ověřený způsob, jak zlepšovat kvalitu škol. Bohužel v současné době není dostatečné množství mentorů. My právě při pilotování středního článku podpory nezvažujeme, že vytvoříme střední článek podpory jako nějakou další administrativní a byrokratickou strukturu. To, že v každém městě okresním bude kancelář, v ní budou sedět 4-5 lidí, kterým pořídíme 3 auta a ti budou jezdit po školách. Vůbec ne. Rádi bychom navázali na současnou strukturu Národního pedagogického institutu a České školní inspekce, která působí v každém kraji. Já osobně si dovedu představit, že mentoring by byl jednou ze součástí činností školní inspekce. Školní inspekce by do budoucna neměla být ten policajt, který chodí do školy a jenom říká ty. Měla by být i institucí, která právě řeší třeba mentoring, podporu škol, snaží se předcházet některým sporům a pomáhá ředitelům škol k vyřešení některých problémů. V současné době o tom s vedením České školní inspekce diskutujeme a věřím, že společně s Národním pedagogickým institutem nalezneme model, který bude pro tu praxi nejenom efektivní, ale bude skutečně pomáhající tak, aby pomohl těm školám v té nelehké době, v nelehké situaci.